Konstrukce kvádru. Platí tady úplně stejná dvě pravidla, jako když jsme rýsovali krychly. To znamená, že všechny boční stěny jsou pod úhlem 45 stupňů a velikost je tam zkrácena na polovinu. Ale vy si tady nejdřív musíte rozmyslet, která strana je která. Pro ty, co to v tom nevidí, tak úplně malý obrázek, jak ten kvádr bude vypadat. A víme, že ta spodní strana je A, takže tady je 6 cm. Ta boční je B, takže tady jsou 4. A ta horní je C, takže tady jsou 3. Budeme rýsovat prvně tu přední stěnu, to je tady ten obdélníček. A ten vidíme, že má 6 a tohle to je vlastně stejný jako tohle, takže tady jsou taky 3. Takže jako první narýsujeme obdélník s velikostmi 6 a 3 cm. Přes kolmice zase... Jsou tam pravé úhly. Rýsujete tence, aby jsme pak na konci mohli vytáhnout tu viditelnost. Tak. Nabereme do kružítka 3 cm. Naneseme na strany toho obdélníku. Ty dva body, co vznikly, spojíme. A máme přední stěnu. Tak, teď pod úhlem 45 stupňů boční stěny. Máme jednu a druhou. Tak, jako jsem už říkala minule, ukrychle, pokud nechcete všechny rýsovat pomocí úhloměru, stačí, když narýsujete jednu. A ty ostatní můžete dělat pomocí rovnoběžek, pomocí dvou pravítek. Záleží na vás, co je pro vás rychlejší, jednodušší, je to jedno. Tak, teď už mám sklon bočních stěn narýsovaný. A teď potřebujeme narýsovat tady tu boční stěnu, která má 4, ale my víme to pravidlo, že si rýsuje jenom poloviční velikostí, takže tady budeme nanášet 2 cm. Naměříme si 2 cm, kružítkem naneseme na všechny ty boční stěny, co jsme si tam nakreslili, na všechny ty úhly. Vznikly 4 body, ty 4 body spojíme. Tím dostaneme zadní stěnu toho kvádru, ten zadní obdélník, který je úplně stejný jako ten přední. Tak. A zbývá zase vytáhnout viditelnost, aby nám z toho ten kvádr krásně vystoupil. Takže přední stěna. Ta je vidět. Horní stěna je taky vidět. Boční stěna je vidět. A opět nám zůstaly 3 hrany. Vždycky zůstanou 3 hrany, které vidět nejsou. A ty vezmeme čárkovaně, obtáhneme, vytáhneme čárkovaně. A popíšeme A, B, C, D, E, F, G, H a máme krásný kvádr.